Takže když já tam další tutoriál na hru The Walking Dead, takže stáhneme si útoren, co který nás tady otevřeme a stáhneme hru. Potom, co se nám hra stáhne, ji otevřeme ISO soubor, který mám už otevřený, takže dáme do jednotky, dám setup. OK, vypneme muziku, next, next, install. Potom, co se nám hra nainstaluje, jdeme do složky s krkem, jdeme do složky s nainstalovanou hrou. A všechno ze složky krajek hodíme do složky ze hrou. Tak. Potom akorát už jenom spustíme hru. Jak můžete vidět, jsme v hlavním menu, máme tady options. Máme tady gameplay a máme tady prostě všechno. Grafika, desice si. No. A pro tohleto video by to mělo být všechno, tak zatím čus.